zaokrouhlování na desítky, strana 30, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte a výsledek zaokrouhlete na desítky. Takže začneme sloupečkem A a nejdříve vypočítáme. 49 plus 8 rovná se 50. Kolik? 7. 69 minus 5 rovná se 60. 4. Nyní ty výsledky zaokrouhlíme na desítky. Než se do toho pustíme, tak si zjednodušeně zopakujeme pravidla zaokrouhlování na desítky. Čili když je na místě jednotek 1, 2, 3, 4, zaokrouhlujeme kam? Dolů, to znamená k nejbližší nižší desítce. Když je na místě jednotek 5, 6, 7, 8, 9, zaokrouhlujeme kam? Nahoru, čili k nejbližší vyšší desítce. Tak, jdeme na zaokrouhlování 57. 57, na místě jednotek je sedmička. O sedmičce víme, že zaokrouhlujeme nahoru, takže která desítka následuje, nejblíže následuje k 57. 60. 64. 64 na místě jednotek je 4. O 4 víme, že ji zaokrouhlujeme dolů, čili která desítka předchází nejblíže 64. Zase 60. 57 je přibližně 60, 64 je přibližně také 60. Ještě si ukážeme sloupeček B. 54 plus 6 rovná se 60. A jak je to se 60 tady? Na místě jednotek 0 nic nemám. Tak víte co? Já se vrátím do té tabulky a tady o tom něco bude. Tady. Tohle je pro nás důležité. Čísla, která mají na místě jednotek 0, se za okrouhlením nemění. Takže se vrátíme do druhého cvičení a 60 se tedy nebude měnit, je přibližně 60. 33 minus 8 rovná se 25. 5 na místě jednotek, 5 zaokrouhlujeme nahoru, k nejbližší, bližší, De celé desítce, to je 30, 25 je přibližně 30. Tak, pro jistotu zkontrolujeme, máme správně. No a vy se pokuste vypočítat a následně ten výsledek zaokrouhlit na desítky. Zvládnete to, držím vám palce, určitě to bude dobrý.